Ahoj, já vás vítám u mého dnešního dalšího videa. Tentokrát je to listování katalogem Dedra. Je to druhý katalog tohoto roku, který vyšel. Je platný do 17.4.2025. Tady hned na první stránce mám pro vás na ukázku trojkombinaci, v podstatě aviváž, parfumáž a osvěžovač textilí a vzduchu v nové vůni Imperial Violet od 129 korun za plnou cenu. Je možné na to mít i slevu. Další potom tady mám na ukázku velikonoční záležitosti. Tady tašky velikonoční, nejrůznější misky, taštičku dárkovou, tady různé stužky, ale i okrasné vajíčka nebo svíčky vonné. A tady opět batušky pro zvířátka nebo respektive pro hmyz na zahradu. Domečky, dál tady mám ošatky na vajíčka, na barvené vajíčka nebo na čokoládové vajíčka pro děti. Další záležitost, kterou vám chci ukázat pro ty, co rádi tvoří, tady máme takovéhle stojany, kam můžete zapichovat ozdoby a vytvořit si dekoraci. A další záležitost, tady je Solaris, nový přípravek na fotovoltaické panely, na čištění fotovoltaických panelů. Myslím si, že po zimě určitě užijete, vy, kdo máte fotovoltaické panely. Pak tady máme na ukázku Roboteum 5 litrů a 10 litrů pro ty, co rádi pečou. Je to v podstatě šlehací, mixovací, hnětecí centrum, dá se říct, je to robot, jo. Za velmi pěknou cenu, ten menší má plnou cenu, tedy necelých 6 000, ten větší necelých 8 000, opět je možné mít ho za slevou. Stačí, když se o mě informujete. Další potom z našich produktů pro zdraví, ať už teda vitamin C, omega, vitamin D3, magnézium, tak máme teď novinku a je to zinek, bisglycinát. Další věc, co tady je, Silhouette Control, tablety a protein, vhodný do diet, ale i pro sportovce. Další, co vám tady chci ukázat, je Vit Ultimate na tvorbu různých koktejlů, ale i smoothie nebo šťáv. Já tedy hodně využívám i třeba, když já si dělám játrový knedlíčky svoje, takže v tom vždycky ty játra pomixuju i s česnekem, pak už do toho přidám jenom své ingredience, a takže i na toto mi pomáhá, nebo i když třeba chci dělat bramboráky, tak je mixuju taky v tomto. Dál tady máme na čištění zeleniny a ovoce, hlavně tedy ovoce třeba pomerančů, jablek, aby tam nebyla ta chemie. Tak také tady máme přípravek. Další, co vám chci ukázat, opět tady máme šampon a kondicionér na barvené vlasy, tady je na blond, tady je na tmavé vlasy. Já ho hojně využívám a opravdu je to skvělá záležitost. Pomáhá to od žlutého nádechu ve vlasech, pokud si obarvíte hlavu. A dál tady mám pompony. Já mám doma tady tento Osaka Shigure, moc krásná vůně, ale myslím, že všechny tyto vůně budou nádherné a že stojí za vyzkoušení. Pověsíte někam do prostoru, navoníte uprostřed, tak nádherně to voní a vydrží to dlouho vonět. Pak tady mám dále elektrické aromadifuzéry na ukázku. Také skvělá záležitost. V podstatě to udělá příjemné osvětlení, takže takové intimnější, takže to udělá v domě příjemnou atmosféru a zároveň to krásně voní. Tady do toho jsou
naše esence, které jsou do toho vhodné. Dál tady máme vodní fontánu na zvlhčení vzduchu, taky skvělá záležitost. Tady ale hlavně chci, že nám ukázat sada štětců. A dají se krásně zabalit a zarolovat, že to nezabere moc místa, tak to si myslím, že je taky skvělá záležitost. Dál tady máme další ty aroma esence do těch difuzérů. Ještě tady potom pro děti takhle sady na malování, na kreslení. A tady potom ruční práce, kdo rád šije nebo chce zašívat, tak tady má sadu na šití, ale máme tady i sadu háčků pro ty, co rádi háčkují. Tady, jak jsem ukazovala, barvy pro děti na malování. No a na závěr sada Zanzibar za velmi výhodnou cenu. No, není to úplně sada, ale můžete si to v sadě pořídit. Velmi krásně voní, tato vůně připomíná vůni dálek. Tak kdo by měl zájem objednávat u Dedry se slevou, nebo by měl zájem, abych mu zaslala elektronický katalog, anebo i papírový katalog, tak po dohodě ve zprávě, buď tady prostřednictvím Facebooku, nebo respektive Messengeru, tak mi dejte vědět. Já vám ráda zašlu buď tady takový papírový, anebo elektronický katalog. Jinak, komu se video líbilo, dejte like, odběr, anebo sdílejte. A někdy zase ahoj!